Když nepracuji, tak jedu do práce nebo z práce. A nebo čtu nějaké detektivky, protože po návratu z práce já už na nějakou intelektuální činnost vůbec nemám sílu. Já se věnuji v poslední době hlavně analýze těch pohřebišť ze starší doby bronzové. Mě na tom nejvíc fascinuje to, že vlastně žijeme v takové bouřlivé době, kdy se téměř každý rok objevuje nějaká nová analýza, kterou my můžeme při výzkumu těch kosterních pozůstatků použít. Revolucí v archeologii je výzkum té staré DNA, který nám přináší naprosto nové a převratné poznatky o minulosti lidstva, jak v tom nejobecnějším měřítku, tak i ve velkém detailu, co se týče jednotlivců nebo rodin a skupin, ve kterých ti lidé tenkrát žili. No, tady máme náramek bronzového plechu s takovou vybíjenou drážkovou výzdobou a pochází z ženského hrobu unětické kultury starší doby bronzové. To znamená, jsme někde kolem roku 2019 před naším letopočtem. Mám takovou představu o možnostech poznání právě těch komunit, které tady ve starší době bronzové žily. A to je taková výzva v současné době pro mě osobně, kdy pomocí té DNA v kombinaci s analýzou těch archeologických artefaktů můžeme se dostat daleko více do hloubky v poznání vlastně těch mezilidských vztahů v minulosti a můžeme vlastně zjistit, jestli ti lidé používali po více generací nějaké rodinné šperky. Jestli kostry, které najdeme v hromadném hrobě, patří jedné rodině, jsme schopni zjistit, jaké měly nemoci nebo neměly a podobně. Čili to jsou samozřejmě všechno otázky, které stojí teprve před námi. My víme, že dnes máme ty možnosti, že máme ten materiál k dispozici, ale protože i ty analýzy DNA jsou časově náročné, tak vlastně jsme ještě neměli možnost tuhletu stránku toho našeho poznání vlastně otevřít. Ale víme, že to půjde, takže na to já se v budoucích letech moc těším. Řada archeologů dělá archeologii, protože ráda nachází zajímavé, hezké nové věci. A prostě je to takovej pro řadu lidí, je to životní styl vlastně. Mě na tom vždycky vadilo, že u řady z nich to tím taky skončí. A že vlastně z těch výzkumů ta věda vůbec nic nemá. Většinou člověk nestihne zdaleka zpracovat a publikovat všechno, co v životě vykope. Ale myslím si, že by každý měl mít tu zodpovědnost, že prostě zpracuje a vypublikuje aspoň to nejlepší. No. No já předtím, než jsem studoval archeologii, tak jsem vystudoval taky střední výtvarnou školu. Chvilku jsem se tím živil a v podstatě od začátku své archeologické kariéry jsem si většinu obrázků do všech publikací kreslil sám. No dělám občas ty trička, to mi nedá tolik práce. Jo. S archeologickou tematikou. Kombinuju někdy s písmem, někdy upravu barevně, někdy kompozičně. A prostě, když se mi to líbí, tak v tom pak chodím. Jezdím na různé konference a podobně.